心。Prison. It's okay, sir. You like to be after you, chef. Na tatami číslo 2 vítězil Pikora jedním morem. Nastupuje Schrader Dvořák, připraví se Očarinkov, Blažek, Blažek Zbraslav. Nesmíš za ním chodit. Hned se na ní nevol. Zvedni se. Ráďo, nic se neděje, zatkni zuby. Máš na to. No, bolí ta noha. Víš. Tak uvidíme, jestli to vydrží. Ráďo, vydrž to, zatkni zuby. Stojí ti tam na patách. No, no, seš tam. Hoda. To bylo pěkný. Na tatami číslo 2, pardon, 1 zvítězil krásným iponem Greve Udo. Kolik jich ještě má? Na jedničku nastupuje Mikuláš Venuš.